Textovka, chat, Twitter, noviny, Wi-Fi, e-mail, video, volání, vše se monitoruje. Přesto se jen málo z nás stará o to, že může být komunikace sledována s dobrým či zlým úmyslem. Problém je, že vývoj techniky je rychlejší než její plné pochopení těmi, kteří ji používají, takže se nedokážou chránit. Co by si Kay Dick myslel o možnostech dnešní sledovací techniky? Kdyby žil Dick dnes, myslím, že by ho to děsilo a zároveň svým způsobem potěšilo, protože všechno, co se dnes děje, přesně předpověděl. Rychlé šíření technologií a pocit, že realita nám uhýbá pod nohama, to je dnešní svět tak, jak ho známe. A on to popsal předem, takže byl prorok. Detailní záznam vašich pohybů, myšlenek, chyb, unáhlených poznámek může nyní žít na věky. Digitálně. Tam je všem dostupný. Technologie udělaly z vaší minulosti otevřenou knihu. Ale ve své paranoidní sci-fi zachází Philip K. Dick ještě o krok dál. V jeho světě není před svídícíma očima bezpečná ani vaše budoucnost. Zatýkám vás za budoucí vraždu Sáry Marksové a Donalda Dubbina, která má být dnes 22. dubna v 8 hodin a 4 minuty.